It's in the game. A casa tvoje. Man Cup, to je legenda. Dobrá zábava. To je turnaj, který se zrodil asi před 4 lety, že jo? Man Cup je pojem. Záminka za konec s kamarádama. A Man Cup je jenom jeden. Parta mladých kluků dala hlavy dohromady a vznikl z toho tento super turnaj. Man Cup je hlavně o kamarádech, si myslí. Po základní skupině, ale všechno kamarádství končí. Fotbal, který se hraje na počítači. O psychice. Je to hezký se jednou za rok sejít a zahrát ten turnaj. Man Cup je o vítězství. Především základní kameny, což je Francie, Anglie, Itálie. To Honza, Adam, já. Postupně se začaly přirozovat další týmy, jako je Španělsko, Portugalsko, Vičus, Havlas, občas Argentina, Brazílie, Nigdiony, Toman, Německo naposledy, který překvapil. Tak jsou to hlavně kluci z Vršovic a jeden kluk z Vesnice. Nejúspěšnější tým je tým Francie. Tak určitě je to víc se svojí Francií. No, tak dá se tak říct, no, 2 tituly, 2 bronzy, myslím, že to je úspěch. Co se mi vybaví? Asi když jí se dostával pohár. Z pohledu Itálie mám před očima přestřelku s Francií, která skončila myslím 6-5. Tak určitě to je ten první ročník. Když jsem dal ve 120. minutě gól s tím povedeným signálem a to bylo asi největší euforie. Nezadržitelně se blíží. No, blíží se 5. ročník, já myslím, že všichni se těší. Já osobně teda hodně moc. Už je to dlouhá doba, co to hrajeme. Myslím si, že úroveň všech hráčů šla nahoru. Očekávám silně obsazený turnaj. Vypadá to, že by se tohle mohlo vydařit ještě lépe než loni. Že můžeme čekat krásný fotbal pro diváky, kteří se nebudou nudit. Favoritů je určitě víc. Že to zvěřím Anglii. Vyhrát může každý. Bez něj by to nešlo. Bez něho by to nešlo. Bez něho by to nešlo. Protože na prvním ročníku jsme nakoupili víno Veselý šenkýř. Budoucnost? No to strach nemám. No tak do budoucna hlavně musím si udržet tu partu. Věřím, že i Van Cup má. Bude pokračovat dál. Pokud bude KZV, bude i Van Cup. A prostě pořádá to dál a rok od roku a budu rád, když se tady sejdem třeba za 10 let. Co jenom, víš, čo, těch mladých vypadá trošku jako... Pres? Za vzorky. Za vzorky.